Takže, Lokísek, tady s dalším jedeme pro novýho závoďáka, takzvaně na zimu pekáč. To je všechno. Máme nákupy na cestu, tady Red Bullík, tamhle to je prostě něco sladkého a taky Red Bull. No, máme. Eura, dolary, koruny. Takže jdeme hledat rakeťáka a vyrážíme na trip. Stojíme tady v koloně. Tady Vojta už schání další vraždu nějakou. No, po cestě, že bychom to vzali. Co na to řekneš? Jsme 2 řidiči, No. 3 auta. Nevidím problém. Ne, se. Čekáme v koloně, protože jsme se kolektivně rozhodli, že objížďka je moc dlouhá, takže si radši počkáme těch 5 minut. Čekáme 15 minut a pořád stojíme. Ten už tady, vole, Koukám na mráčky. ten tady pozoruje ruské rakety. A jedem. Jedeme, ty pič, no. Jo. A už brzdí. Tak jsme zase popojili od 5 metrů. No, tu kežby. No, zbývá nám 3/4 hodina. Pak zjistíme, že to je mrtka a pojedeme zpátky. Nebo že to je mrtka, ukecáme ho a pojedeme i s autem. Doufejme. Já doufám, že to vyjde popravdě. Já doufám, že to bude peklo stroj. Jak si? Že to bude hořet už po cestě domů. Vím, že to je finančně negramotná chyba, ale... To není chyba. To je důležité životní rozhodnutí. Ne, asi. To si děláte ostudu s fotkama, ty vole, u takovýhle mrtky, ty. To není No právě do kotě ještě v kuse. právě do kamery. Nemám ani jednu fotku, jo mám, jak stojím na střeše vlastně. To já mám z 34 polský, vole. Napiš si tady sebe, Hele, jo. podpis a... No, tady máš světýlko. To mám moc mrdám, hlavně do toho, hlavně do smlouvy. A je Ale to to- auto totiž není napsaný na mě, víš, takže Je to takhle. musím přidat majitelovi. To je to Je to šrot. Nebo světla. Nic víc nesvítí. Já se vůbec radí za to, já se sedím přes zrovna blinkry u BMW svítějí. No, protože nikdo dlouho nepoužíval. No, asi tak, no. No, máme tady... Proto tady je žárovka, a aspoň jedna. Kolega problém. Další kolega problém. Jo, tak dostavu. No, takže jako koupili jsme to to, no. Jako můžeš asi to nějak ukázat. Počkej, no, nebo tady. Jdem se posvítit na to. Jo, tady ještě míchám kraťák, protože jsem zapomněl kelímek, ale... Destička pro. Volant vzhůru nohama. Jinak docela pěkná kára. Už je vykitovaná, Vyvařená. vyvařená, No, je tam dělobůh. No a pro informace je to 2 litr R6, 110 kW. A políbí to každý svodidla v Boleslavi. No, jsem má to 15, takže od fotravuje buzemáky. Bomba. Pojede to bomby, vole, ti říkám. No, tak mám tady 2 rakety už, vole. Rakeťacký. A už třetí čeká, vole, zelená hůjda, vole, v Němčicích. No, takže týpek nás pojebal. Že tam je prasklá žárovka, ale druhá, že je v kufru. Tak. Mám tam nechal tu prasklou a už tam byla ta nová. Tak píči asi elektrika. A teď sám svítí pak jenom blinker, ale na to jebem. Nebo ho odpojíme. Jak to tam facha? No, Nemáme svoji baterku. To bude kondektor jenom. A akorát to bude muset vyrvat předem. Což nebude asi problém. Tam by měly být pacičky, které už tam asi nejsou. Proto už to je tak jednoduše. No, prostě to odpoj do hezlu, ale hlavně ať neuvítne aspoň. Co? No ten blinker. No tak co se budou vnitř? Jo, takhle. Do píči, technologie. A není to ta žárovka do světla. Je tam třeba, no takhle. No to tam nechám zpátky. Yes.
Odsaď svít. Máš to krása, dobré. A to pak vytáhneme ještě. Krát nebudeš blikat na tuhle stranu vepředu. Ale BMW nebliká. Ne, asi, vole. Žárovku ti dám do auta, jo? Jo. Tady máš ještě tajcu, vole. Zase v klidu samozřejmě. Ano, nebudeme to přehánět. Ta voda. Nevím, nekoukal jsem. Kde? No, něco tam je. No. Všude kolem, teď to v pohodě. Ano, v pořádku. Počkej, a kde je nádobka? Jo, tam je ta. Ale tak ona nevěří, tak to otevři. Ale opatrně, jo. Radši ať. Já si to nechci úplně dělat. To půjde. Piči, to neotevřu jedníkem. Hele, pomalu to dělej. A když tak utečeme domů. To čau. Bude si čet, podle mě. Tam není voda, tak nemá co si Jo, takhle. Ver voda, kámo. Proč je tam bahno? Počkej, ale tam není ten, ale tam stejně není voda, vole. Říkej, kde je světlo? Ne? Tu? Tyčka došla, ale nějaká voda tam je. Jo. Nedávej tam tu žarovku, vole. Chtěl jsem. Aha. Ale voda tam je. No, tak dobré. OK, tak doč. Ty vole. Ne, asi. Ale vůbec to nežralo, vole, nic, nemíchalo. Ale. A to bahno v nádobce taky má být. To je kraťák. To posype, vole. Ne, asi. No tak A teďka. to druhý víčko od Expansky v kufru taky je čistě náhodou. Tady jste ty seš Karl. Takže takhle, no. Já si to zapnu výhřevy, masáže, CarPlay, Běž do hajzlu. tempomat, světla vlastně ty taky nemáš. Hele, to bys možná, možná ztratil. Ty vole, nevím, jestli to tam nechávat nebo ne. Jak to tam tak? No, je to. Počkej, drž to. To drží samo. Dobrý. To bude tlačit vítr, že? Takže tlačet. Hlavně tohle. No, vyjetý z rakety. Pak tamhle je cecka. Tam je gola, prostě a tak. No, klasika, to je nic novýho. Baterka vyvařená, ty pičo okapem. To je jedno, ale hlavně, že tam je ta baterka. No, tak už to vezem domů, koupili jsme to, už jsme udělali první servis, snažili jsme se vyměnit žárovku, která nejde, protože je prasklá. A zatím to jede, voda v tom nějaká je, čekáme teď aktuálně na semaforu, na červený. A ještě to dneska zapálíme. To tam pěkný gumy, takže musí ještě vydržet, v pondělí to jede na technickou. A první Winter Grus už je ready tím pádem. Tak to jenom zavaříme. A to je zvuk. Takový lehký laďáček, ale moc příjemný zvuk. Hezký. Když dáme katy, bude to lepší. 5 minutes later. No, tak už stavíme. No, tak povídej. No, rozsvítila se hladina vody. Ne, Jo. to není možný. No, takže kapota už je otevřená. Ale nemělo by to vařit. Ne, to je měkký. Hm? A co tady? Zasvít tam. Já si spálím ruce a určitě o všechno. Není tvrdá. Hm? No dobrý, ježišmarja, tak ukáž, tady si to učurává někde. No. Pičo, nezabije mě. Nevidím, kam mám jdeš. Ty vole, ani kapička vedle. Jak? Debil. Ty vole, tak toho moc neubylo, vole. Tak to je šéf. brečí? Já jsem čekal, vole, že to bude úplně v píči, ne, vole, a ono to...
Ty vole, tak to jsme nemuseli ani zastavovat, tuhle tady s tomu do píči. Jdem dělej. Jdeme dále. Co hoří, no? Cítíš to? Počkej, jak to je takhle. Opraveno? Ne, asi. To, aby se nám nerozejbalo už ty světla, co svítějí. Takže co bych vám tomu řekl? Při 80 km rychlosti, takže auto jede takhle, vole. Prostě z ničeho nic, takhle, vole. A takhle, a takhle. Úplně takový basketbalista, vole. No a pak ještě takhle volant, vole, jede bomby. No a jinak dobrý, topí to jak zmrt. Nechám to jako na max topení, vole, aby to nevařilo asi, no, nebo jako zkusím to. Ale nevím, no. Je to mrtka. No. Ukaž tu díru, vole, tam, vole. Tam dej tu kameru do toho, to jenom přemístí sem. Podle mě to tam právě zkoušeli dát, vole, proto je tam ta díra, vole. No. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Ale jinak dobrý, vole, jako... Celkem to jede, reprake hrajou jenom zadní, vole, protože to taky kalan, vole, prej na mě, že... No, že já jsem tam montoval ty repraky a byl jsem u toho zhulený, tak nezapojil jsem je, vole. Kámo, to je kokot, vole. No, ale tady je gauč. Kámo. Rakeťák. Vůbec netuší zatím, vole. Ne, vůbec nevím. Rakeťák přijel. No, co je? Zdár. Pojď se podívat na Máme dvě... Passat funguje. Passat jsem dojel, vole, toho máme radost, vole, ale čuna tady s tu mrtvu. To jsem myslel, Počkej, ať seš vidět. to bych nepochyboval, že by tohle se nedojelo. Cože? Já bych nepochyboval, že tohle se nedojelo, když se mám tohle. Proč, vole, ty sráči? Tohle je jasná skvělá. Co si myslíš o tom? Fajný povoz. Bober. Kamu ve stylu úplně, kamu, podívej se na ty plechy. Kam? Bez koroze. Bez? No bez? A ty, no, ty byly barvený, ale lakovaný. No, trošku. Tam byla koroze, ne? On se tam myslel pták. Jo. To vám řekl? Jo. Ano. Jak vám to prodávali, že? Žena. Hrozně to je méně schnilý, jak tamhle ten bavorák, co tam někdo zahodil, vole. No, a co jsi říkal? Že to je hrozně méně schnilý, než tamhle to bávo, vole. Náse, který jsme koupili. Aaaa. Tak pojď, vole. Takže. Tady je tady ten pelíšek, vole, náš novej. Krasotinka. Čum na to, ty magure. Winter pekač jak z mrtečka.cz. Nasedni se do toho. Chytneš blechy, ale bacha. Úplně štýl. Naštartuje ladín. Ty pičo. Teď se ti ukázal koně a výkon. Ty pičo. Jsou ty umírající osly, vole. No jo. To je on. To je on, čo? Teď jsem to startoval, jo. To je pořád. Nedrží vůbec, vole. To tam je na parádu jenom, vole. Prostě mu jde. Ono to má vejfuk. No, takže. Tak to zase chcípni. No, necháme Říkám, zapnout. až to bude držet vomec, vole, nahoru na ještě, tak to nám zabírá za myšky. No, vzadu je gauč, prostě nic zajímavého, vole. Můžu na tom spát, jestli mě Ty vyhodí. děti. Tak, ty mluvíš. In nomine Patris. Ty Jo, piče. a to si žral vodu. Jo, už jsme byli na varovkách. No, ale štýl, šestiválec. To má víc karbonu, vole, než voleje. Ne. Čurek se to sype. A to je všechno v motoru, vole. To nevadí, nevypadlo si to stění, vole. Jo, už to dojebal, ty vole. To je magor, vyšlehanej tady to. Je v tom bez kontrole, my jsme nekontrolovali, volej.
Další na řadě jsi ty? Zbytečný. Já? Co? Ty on je další na řadě. V čem? To koupit. To je moje. Jo? Však on má tu, on má tu 36, vole. Takže ty jsi na řadě. Tak jsi to koupil, kurva. 25? Kecali jsme na 25. Nejhlavnější šestiválec v republice s technickou. Kde styl, vole? Já na tom sportovní podvoze, jak je ještě... To na okruhu. Ano. AR. Asi že to pes. Hund, vole. No jo, stylovej styl. Musí být, vole. No, takže co se myslíš o tom? Pověz nám upřímnou recenzi svoji. Mě překvapil, teď jsem píči, že je to na mě, abych něco koupil, vole. Už bys mohl začít něco dělat, no. Nebo... Tam nejsou Co? ramena třeba. Mám čus. Za chvíli míchneme, že jo, Vojt? Hej. Takže, tady chalujeme mekáč. Teď na pro mě. Na profešáka. Teď na pro mě. Na profešáka. Takže. No nic, naučíme se s váma, to bylo všechno. Udělali jsme si hezký výlet na skoro druhý konec republiky. Auto to přežilo mi taky, skoro. No, několikrát tomových přestávek a jsme doma. A tady se hlásíme od Bejka Zlýho. To je pokračování číslo 2. Tak čus. Dár.